Nazdarík, tady lidi, zdravím vás Raider a já vás vítám u nového videa z Minecraftu a dneska se nacházíme na mapě s názvem Don't Trust the Floor a vlastně půjde o to, jak už z názvu vyplývá, že se nesmíme dotknout podlahy a pokud se podlahy dotkneme, no to vám ukážu, až budeme přímo v mapě nebo na mapě nebo OK, jdeme na to. Tak jo, start. Nacházíme se tady v nějakém baráčku a ukážeme si, co se stane, když se dotknete podlahy. Oh shit. Takže když se dotkneme podlahy, tak zemřeme. A vlastně z toho baráčku se budeme muset dostat dál až na konec mapy. Takže doufám, že to se mnou vydržíte, že se u videa zabavíte. A pokud vás to bude bavit, tak určitě nezapomeňte zanechat like. Prostě klikněte na palec. A já si myslím, že vám to nic neudělá, ne? Váš palec vám neupadne a mě tím podpoříte do další tvorby. Tak jo, jdeme na to. Tady asi je jednoduchá věc. Jak to udělat? Budeme muset skočit. Oh, ale počkat. No, to nevím, jestli skočím. Oh shit, nice, máme to. Vidíte, takové jakože sekundu ještě můžete zůstat a když vyskočíte, tak se ještě nezabijete. Ale pokud tam zůstanete trošičku díl, tak jste mrtví. Tak jo, tady máme nějaký stromy, takže si zahrajeme na Tarzany. A trošičku si zaskáčeme na stromech, ale tady to, dá se to skočit tudy nebo ne? Myslím si, že by to mohlo... Nikdo to neviděl, doufám teda. Skočíme si tady na tady ten stromeček, hop hop. Tak, kam teď? Tady to je celkem pěkný. Asi bych řekl, že jediná cesta vede tudy. Takže půjdeme na lampy, hopla, hop, hop. A dobrý... Fuck, jsme zpátky, hopla, a jak to tady, já se nechci bouchnout do hlavy, já už to vidím, já se bouchnu do hlavy. Jo, super, wow, ok, blížíme se, dobrý den, doprč. Slibuju, že teď už to udělám, protože jestli ne, tak se můžu rovnou zabít. Nic jsem neříkal. my jsme to skočili, nice. Já nesmím se vynervovat, doufám, že nebudete svědky toho, že se Raider bude nervovat u téhle z té mapy. Protože jestli ano... Pam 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 param pam pam 360, já si tady dělám prostě srandu z toho a vůbec mi to nejde. Dobrý den, jak to tady uděláme? Ne. Dobrý den, celý den, bába letí komíne. Fuck. Bože, dej mi sílu, prosím. Tararirari, jdeme na to. Jsme tu, boom, šakalaka. Boom, shit, tady to asi neskočím. Prosím, bože, dej mi síly. Já to přeskočil. Čau. Věří v mé nožky, že to spolu zvládneme a skočíme to. Ok, nice. Vat. Žijeme, super. Mama. What the fuck? Klapka po 150. Hop. Ty kráso. Já tady snad zestárnu mojím Minecraftím věkem. Jsme tu.
GG, oh nice, tak jo, můžeme jít dál. Počkat. Kudy? Kudy teď? Tady to nepu... Proč prší? Ne, na mě prší. Promoknu až na kost. Jak to tady půjde? Že by takhle? Počkat, já se tudy nedostanu. Dá se jít tudy? Prosím, počkat, to musí nějak jít. Hej. Proč jsem spadl? Měl bych se už trošku uklidit, nebo za chvilku tu něco rozbiju. A to si nedělám srandu. Já vůbec nevím, proč mě napadlo hrát tuhle tu mapu. Dobrý, jsme tu, nice. Bum, čiky, čiky, čača. Klid, prosím. Bože. To bude v pohodě, Raidere, musíš si akorát věřit, nic jinýho, takže jo. Věříme si a to je důležitý. Hop. Hopla, hello, dobrý den. Tak, můžeme jít hezky tady. Hopla. Hop. O, máme checkpoint. Ježišmarja, Bůh se nade mnou smiloval. A máme checkpoint. Kdyby se teďka viděli, já jsem prostě zvedl ruce od myši úplně do vzduchu a zaradoval jsem se. Takže tady budeme muset... Tady je další žebřík, takže to tam budeme nějak muset obskočit. Takže to budeme muset... Hopla. Jsme tu. Teďka tady na ten hrad, nebo co to je, na tu věžičku. Tak, super. Dobrý den. Hopla. Půjde to normálně, jak to tady, jo, to půjde normálně tady odsuď. Ne! Zachránil jsem se. Ještě předtím, než jsem skočil, tak jsem se zastavil, takže super. Ještě že tady máme ten checkpoint, jinak bych fakt už začal brečet normálně. Tak jo, pojď, Raidere, musíš si věřit. Wow, what the fuck. Já úplně tak s radostí skočil, protože jsem myslel, že tam něco je a tam vlastně nic nebylo. My jsme měli skočit na tu lampu. Bože můj, Raidere, přemýšlej trošku. Hopla. Tady je ta lampička. Bum. Okay. Hopla. Hopla! Mama! Prosím. Já fakt nezlobím, jsem hodnej, Santo, prosím, dej mi dárek, že dokončím tuhle tu mapu, okay? Jsme dohodnutí, já myslím, že jo, já už prostě budu fakt hodnej. Už nebudu zlobit, fakt slibuju, prosím, takže smiluj se. Díky Santa, díky Santičku. Dobrý den. Počkat. Okay, nice. Tak jo, kam teď? Zkusíme to tady. Ne. Nemáme to. Tady můžeme, nice. Počkej, to musím tady obskočit. Fajn. To nebylo moc dobrý. To nebyl moc dobrý obskok teda. Každopádně... OK, teď už to zvládneme. Teď si dávám svůj poslední pokus a ten zvládneme. Koukejte na to. Pam, jsem nezastavitelný, nic mě nezas... Tak jo, můj poslední pokus asi už nebyl poslední, protože tu máme další pokus a... Do tohohle pokusu dávám naději. Hopla. To jsme zvládli jen tak. Jo. Super. Moje nožky. Dobrý den. Jsme tu. Liány, nechte mě být, tak. Hop, OK. Jump. Nice. Kam teď? Teď to musíme... Tady! Nice, máme to, až jsem odjel z trošku ze židlí.
Hopla, kam teď? Asi bychom měli tudy. OK, super. Easy. Zatím to je easy. Hele, kam teď? Máme semka skočit? Asi jo. OK. Teďka by to mělo jít po těch hrobech, ne? Oh, nice. Rydere! What? Mě to nezabilo? Hustý, dík. Tak, máme tady lampu. A měli bychom se asi dostat na tenhle strom. OK, díky. Já jenom děkuji. Ne. Haha, díky, čus. Počkej, what? My neumíráme. Nebo jsme to... Já nechci... My tu můžeme chodit normálně. What the fuck? Ono to nefunguje. My jsme to cheatnuli asi. Nebo... OK. Já normálně můžu chodit už všude. Můžete mi říct, co se to stalo? Nebo že tady už by to přestalo fungovat? Buď se mi to nějak bugnulo, nebo nevím. Ale sami jste si mohli všimnout, že jsem nic neudělal. Akorát jsem si dal znovu checkpoint zpátky. A no, potom se podívám na to, až to budu stříhat. Ale jsme tady. Jsme tady v tom baráku a co teď? Jo, tam je něco napsaného. Press... počkat, tady je někde button? Aha, tady. Počkat. Nice! Tak jo, máme to. I když ten konec byl trošku divnej. Jako, fakt jsem to nechápal. Nějak se to tam muselo bugnout, nebo nevím. Podívám se potom ještě na nějaký jiný let's playery, co to točili. Jestli se to taky stalo, nebo jestli to tam normálně mělo fungovat. A no, každopádně jsme u konce videa. Doufám, že jste se zabavili. Já jsem se trošičku, ale jenom fakt trošičku vyrageoval, nebylo to zas tak moc a normálně mi do toho tady i ten hrom udeřil, jak jsem to řekl, to slovo rage, tak prostě úplně bum. Tak jo, doufám, že jste rádi, že vás to pobavilo a určitě pište do komentářů, jestli chcete nějaký další takhle podobný mapy. Já si určitě pokusím najít nějaký mapy na internetu a mohli bychom si je společně zahrát. Tak jo, mějte si krásně a u dalšího videa čus.